Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus, strana 7, cvičení 1. přečteme si zadání. Podle obrázků doplňte příklady a vypočítejte je. Rádi byste si postavili tuhle tu stavbu z krychliček. Kolik pak krychliček si postav, připravíme na tu červenou část. Jeden, dva, tři, čtyři. A tyhle ty jsou ve vzduchu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest krychliček si připravíte na stavbu červené části. Na tu modrou. Jeden, dva, tři, čtyři. A znova tahle ta tady poletuje. Tak se podívám tady na tu rozdělenou. Ne. Takže tady jsou takhle čtyři a jedna k tomu. Takže na červenou část 6 krychliček, na modrou část 5 krychliček, 6 plus 5, 6 plus 4 plus 1 rovná se 11. Takže když si budete chtět postavit tuhle stavbu, vezměte si 11 krychliček. Druhá stavba. No, tak ta je složitější. Tady ta červená část je hodně zakrytá. Podívám se na ní. Takže na červenou část 5 a na tu modrou. Tady je to také zakryté, tak schválně. 1, 2, 3, 4. Tady dole musí být tak 1, 5, 6, 7, 8. Já si myslím, že 8. Podívám se na toho Matýska tady, jak to rozdělil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, měl jsem pravdu. No a když to počítal, Dohromady tak to rozdělil 5 a 5, 10, 13. Takže na tuhle stavbu složitější si připravte 13 kostiček, krychliček a dejte se do práce.